dalšího videa, jo, není to na můj kanál, divíte se, co tady dělá. Hopa, ale jinak můj kanál se jmenuje víte jak, ale jeho kanál se jmenuje Adam Koko. Adamko 07 Kokotka, tady jsem. A dneska tady máme vajíčkovou challenge. Kámo, Já jsem asi rozbil vajíčko, ty vole. Ty jsi si rozbil vajíčko? Že jsem asi rozbil vajíčko, ty Ale vole. ty si řekl, já jsem si rozbil vajíčko. A jdeme se přemístit. Ale tak Aby bylo místo na blíd. Koukejte, vajíčka pro krásných 10 vajec. A prosím víc vajíček. Bez tak, že se z toho všichni poblijeme. Kecáme. Budeme asi sem, ne? Tady. Hej. Tady je to lepší. Píče, co to je? Položíme mobil. Mobil, hele, já nevím. Já ho asi budu držet. Jo, takže jo, my dva máme jako vajíčkovou challenge, jo? Ne, já si dám jakože taky, ale prostě... Já šuju. Takže krásných 10 se skouřávkama. Ne, prostě jenom rozlouskneš, pičo, to je odhoven. Kámo, vidíte, krásně domácí vajíčka odhoven. I když to jsou vajíčka od Vietnamce, takže fuj tady byl. Kámo, pičo, drž to a to nespadne. Já mám nápad, počkej. Ne, počkej. No, křuptí to a potom si to. Potřebuji nějaký kamínek, prostě, jestli to, Ale teď to vypí to. Ne, udělej i druhou díru na druhé straně. Ať to teče. No, a aby ti to takhle teklo. Čuchuj, Ale na druhé straně, myslím. No, to se dá taky. Jo, už to bude. No, takhle. A teď to vypí. Tak. Ale já si dám taky potom po videu, dáte si vajíčko. Můžete to zkusit taky. Je to docela dobrý. Nákupní středisko. Mám. Počkej. Tak v pohodě, tak to vypí. Pí. Ale já budu jenom trošku, jo, takže zkusím na začátek. No, dělej. Jo? Na začátek zkusím jen malinko. O, kámo, já to nedávám, kámo, úplně, jak to můžete. Takže ráda piči. To není dobrý, kámo, mě z toho potom úplně strašně bylo špatně, když jsme tu challenge dělali minule. Prostě, tady se asi trošku bude blejt. Možná. Tady taky asi za chvíli. Chceš něco vidět? Počkej, já ti něco ukážu legračního, jo? Pičo, ty. Kurva. Děláme vajíčka na Velikonoce. Cože? To Káš? Ty čouti, ty nudle. Jo, strašně docela dost. Kámo, já bych to fuj. Prostě, kámo, hej, dej mi jedno. Kámo, musíš udělat na bok. Hej, Adame, dej mi jedno. Pičo, tady toho s hovnem si děláš prdel. Challenge, počkej, challenge. Jo, dobrý. Adame, tady to celý vypí. Že já si dám taky. Pojď. Pičo, máš ty na sobě. Kde? Pičo, jsem taky krásné vajíčko. Tak rozbijeme o zábradlí. České vejce. České vejce od Vietnamců? Ale Vietnamci nejsou Češi. Nejsou. Nechceš něco vidět? Ale jenom, že oni to kupují v makru, vole, a... Hej, kámo, jak bylo to? Pičo, fuj, já ho mám nějak moc tekutý vajco. Tekuté vajco. Kámo, jak bylo to? Kámo, Ty pičo, fuj. už. Kámo, ale takže já jdu na to, kámo. Co tam jde? Už to vyteklo zase. Ty pičo, fuj. Pičo, fuj. Pičo, fuj. Ukáž? Pičo. Kámo, co se stane? Můžu z koho zkusit hodit o zem? Kámo, počkej, natoč mě. Kámo. To je hnusný, spolknu to. Můžu to zkusit, jo? Pičo. Tak, to je, když se něco stane. Pičo, s hovínkem, kurva, málem to na mě asi víc. Prostě to bude vole. Já se si taky... Ne, zkus to spolknout, kámo, ty to spolkni. Kámo, já zkusím takhle rozdrtit vajíčko, můžu? Rozdrtit vajíčko? Jo. To nejde, zkus to takhle si vzít vajíčko a rozdrtit ho. Pičo, to víš... Můžu zkusit takhle? Pičo. Jako ono se to dá, kámo, ale jako je to blbý, no, takový fuj. Ale kámo, já budu blejt asi. Kámo, kde? Já jsem to i minule, prostě pamatuješ, v minulém videu jsem se poblil. Ne, v minulém videu, prostě když jsme u minulý challenge.
Na minulém videu, v minulém Ale videu to jsme natáčeli, to nás napadlo Ej. až teď vlastně. Koukej, můžu? Poing. Koukej, mám? Vypij to, no, a zkus to spolknout. No, čelej, spolkni to. Dělej, spolkni to. Uj. Ne, Prostě dělej. Ale já to dávám v pohodě, i když já to mám nějaký víc tekutý. Tak mu ukáž, jak vypiješ cenívačka. Ty to normálně polikáš. No. To mi to chutná. Nechutná, Ale ono je to prostě zdravý, nechutná, ale tak to je challenge, ne? Je to zdravý. Teď jsme takovou zadávali. No, to zdravý. Spolknout to, ne? Vyflusnout. Tak jo. Mám? No. Počkej, já. Pičo, ono ti to vytejká na druhé straně, vole. Ty se v tom hrabeš jak v piči. Ty pičo. No, mám to zkusit. Pojď, vypij No to, dělej. Vypij si vajco. Vypij to vajíco, vypít ho, vypij ho. No, má tahle a... Daj si vajíčko. Já rozbavu ten mobil. Tak v pohodě. To se dá. Není to nic špatnýho. Já můžu tam zkusit. Vajíčka, já si myslím, že vajíčka jsou zdraví. Pičo, fuj, co jsi to proved? Bacha. Můžu? Pičo, on si to otírá o čepici. Pičo, to Bacha, zkusím co největší, jo? Necháš mi? Fuj, ty. Hej, můžeš zkusit takhle rozbít vajíčko. Tak, že ho takhle... Dej mi jedno to vajíčko, já si ho chci taky rozhodit. Zkus to. Takhle... To nejde prostě. Tak mi to půjč, kruci. Prostě takhle... Teď víš, že umím drtit i kameny. Ale ne, takhle ne, počkej! Pičo, je fakt, ono to nějak nejde. Kurva, nešej s tím na mě, vole, už jsem od tebe oblitej. To je super. Kámo, to nejde prostě. Ale jde! Já už to prostě já vím, co jsem udělal. Mám musel zkusit rozdrtit o to. OK, zkus to, challenge. Challenge. Pořádně, větší. Počkej. Kámo, takhle. Takže kámoš si to chce rozdrtit? Ne, já s ním takhle celý vačko. Ne. Celý? Kouši si. Kurva. Ty tady trošku něco bude hučit, ale prostě náš problém to není. No, kousej. Dělej, kousni do toho. 10 sekund ho musím... 10 sekund ho musím... Rozpráskni ho, kámo. Ne, počkej. Hej, rozpráskni ho. 10 sekund ho musím... Rozpráskni ho a dej si to do huby. Ne, počkej, já tady to musím takhle vydržet 10 sekund a pak ho rozkousnu v puse. Okay. 1, 2, 3, 4. A potom ho musíš mít 5, taky chvíli. 6, 7, 8, 3 sekundy, jo? 9, 10, 11. Ale teď to rozkousnu. Teď kousni do toho pořádně. Už to teče ven. Pohodě. Piče, fuj. On se asi trošku jde poblejt, ale já taky měl. Je blbě, ty piče. To není dobrý, dělat vajíčko. Prostě. To mohlo být. Ještě. Drží si do blíže. Co jsi to proved? Kam já musím si počkej udělat. Hele, takže tady to video, hej, jak to, že máš další? Bože. Ty máš v kapse. Kolik jich máš? A tady? A co je tam? Mobil. A v kapse? Tady ty? Kamo? Kamo. Co si vytápěl vajco? Víte, jak jsou takový ty Já furt do něčeho šlapku. Víte, jak jsou takový ty modrý? Takový ty modrý piči s těma vajcama. Jo. Ty, já to jdu vypít. A kolik máš? Dost ještě možná. Jo. Hele, takže lidi, teď dáme asi takový trošku střih, ale bude další challenge. Takže my tady prodávají takový hnusný, nebo docela dobrý pití z kivy příchutí, ale v tom jsou žabí vajíčka. Ale já myslím to modrý, to je nějaký, něco jinýho. To modrý, to je úplně, kamo, minule tak jsme to pili a já jsem se z toho poblil. No, tak jdeme, pojď. Hele, takže teď dáme střih. Jo?
Takže jsme teda střih nedali, napadlo nás, že prostě budeme natáčet, ale tak to nevadí. Pojď. Dávej. Kámo, mě... Hej, ale asi tam budou mít jenom to zelený. Kámo, mě smrdí z huby to. Vajíčka. Fuj. Nedechejte na mě, to je hnus. Vajíček, ale... Trošku vajíček. Co děláš? Kolik už minut natáčíme? 10 minut. Kámo, uvařu si vajíčko. Tady to. Jo, takže teď dáme střih. Sekunu. Tady je hnus. Kámo, Už jsme tady, ale my jsme se spletli, že prostě to modrý chutnalo líp než... to jsme před chvilkou koupili. To jsme koupili, ochutnalo je prostě a chutnalo dobře, tak jsme vzali tady to už jsme jednou měli a my jsme se prostě spletli v barvě. Já jsem se Ale- z tady toho poblil a normálně jsem měl zelený zvratky. Kámo, Ale vidíte tam ty vajíčka? Ty vajíčka, prostě ty vajíčka, kámo, úplně... To je hnus. A prostě já tady to vypiju na ex. A prostě, kámo, počkej, já si napiju ze začátku. Mě to, no, ono je taky... Tak já to jdu vypiju. Pojď mi to. Jo, dobrý, počkej, já se napiju. Kámo, už to ochutnat. Smrdím po vajíčkách. Počkej, Já smrdím po vajíčkách. Je to hnusný, že jo? Máš to vajíčka. Když je to vypilo mě, jestli to nechutná. kurva, to je hnus. Lidi? Ještě jako, aby nebyla reklama, takže to... Ne, tak to stačí jenom zakrýt, ne? Prostě nějaký čínský blue rice prostě s žabýma vajíčkama. Ono to je prostě asi nějaký dobrý, ale... Hele, ono to má být nějaký dobrý, ale nejsou to žabí vajíčka, jsou to prý nějaký semínka, to jsem tady četl. Kámo, má to křivý psí chuť, ale dohromady to prostě nedává, to je hnus. Prostě, No, škoda, že jako ty vůbec. ale tak to sér, prostě. To můžeš ještě ochutnat. Žádná reklama. To by to chutná, jo? To by to chutná, teď je to úplně blue rice. Je to blue rice, kámo. To chutná. Tak kámo, jako já Kámo, to tak ty jsi ještě trošku neměl. jiný, to by nechutnej vajíčka. Počkej, já to ochutnám. A jako, No, dá jako se ne- to jako, dá se počkej, to- já si tak ještě jako napiju. kdybych neměl nic k Hej, pití, a tak bych jsem to tak to pil. nemusíš to, Ale to- počkej, to nemusíš, počkej, já se napiju. Vole, vylejváš to. Tak a půjdeš. Ale kámo, jako, tady to bych jsem si normálně nekoupil. Abych řekl. No. Normálně bych si to nekoupil. Ne, kámo, prostě ser na to, jenom to vypij.